No tak oni, jako ten muž v tom starým pojetí, to končí. No. A to zvažuje i řada mužů, že budou muset projít nějakou transformací k těm moderním prvkům, protože se stávají takovou odpor, kor, když je bílej ještě, a heterosexuál, tak to už je obluda. Jako symbol starých časů. A většinou teda se dá čekat, že je kolonialista, rasista a ještě všechno k tomu. Čili je dobrý někam odbočit, no ale ono to není tak snadný. Čím je člověk starší, tím hůř se hledají tyhle ty více písmený seskupení, ty LGBT a BFLM, PSVZ. Takže jako ty muži mají taky problémy, jako ženy, no, ale tak je pravda, že to divadlo může být jedna z forem, kde si z toho člověk může dělat trošku srandu, ne? Právě, tam je ring volný a tohleto představení jsou vlastně stand-upy, takže... A vy jste tam asi mnoho, tři herečky, ne? Čtyři. Jako značná část toho představení je improvizace právě podle toho, jakým způsobem spolupracuje publikum, jaký nám třeba hodí témata, nebo jak s náma vstoupí jako do hry. A měli byste to hrát někdy jenom pro muže v hospodě třeba? To se taky děje. My jsme to jako vlastně začali hrát jako představení v hospodě. My jsme neměli ambici vyprodávat žádný sál. My jsme právě to chtěli udělat jako takovou tu... To, jak ty chlapi mluví o těch ženských v té hospodě, tak my jsme chtěli v té hospodě mluvit jako o těch chlapech. No, to je sympatický. A ono se to jako chytlo a najednou do těch hospod začalo chodit víc a víc ženských, tak jsme to pak přesunuli do divadla. Hospody, a tak jsme to jako trošičku, no právě my jsme vám to nechtěli ničit. Tak hospoda je útulek mužů, že jo? To je vlastně druhý domov a někdy jediný domov. A nebo vzpomínky na domov. No. Ale a taky to je jediné místo, kde třeba pět mužů sedí a mlčí třeba 2 hodiny. Ano. To nikde už není možný. Všude řeknou, co je, dáte si něco nebo tak, ale v pravý hospodě seděj a hleděj. A já, co mám tu moji hospodu, tak tam koukají na sama doma pořád. A mlčej. A mlčej. A 3 koukají na sama doma takhle a mlčej. A ty druhý 3, co jsou po televizi, ty koukají na ty, co koukají na to sama doma. A koukají na ně a odezírají jim z obličejů, co tak asi vidí. A mlčej, je to hezký. A je to meditace jako toho klasického typu. Ale jakmile se ztratí hospody, no tak těm chlapům už nezůstane vůbec nic. No. Že jo? No. To je zajímavé, že ženy nikdy nic takového neměly. Ženy mají kavárny. No tam jsou chlapy taky, tam jsou inťoši zase. Jo. Má nápady. A... Teď to má rozepsaný a tyhle ty jsou tam, ale takový ten přímočarý chlap hledící do budoucna. Ten je v hospodě. Teď už tam ani nemůže kouřit, že jo? Dneska. No nemůže. No tak mají ty umělotiny, všichni to máme elektroniku. Všichni kouřej propisku, no. No propisky, no tak ale tak aspoň něco a do toho, ono to je prostředí, který vlastně funguje jako terapeuticky, to se nedocenuje hospoda. A taky máš stoly, kde je sám chlap, to jsou ty, co nejsou pro tu partu. Ty sedí si... většinou u záchodu. No tak proto taky nechce být s partou, že on furt odchází. No, odchází, ale on tak jako čeká, dívá se, kdo jde třeba na tu dámskou toaletu. Nebo si tak usměje na někoho. No je to takový mikrosvět, ale podle mě by měl být chráněný nějak už zákonem. Ale já myslím, že vznikají hospody pořád jako dál. Jo. No jasně, tak u nás na Vysočině je taková hospoda, co tam jsem těch 30 let, tak se to nezměnilo. Nezměnilo, no to u nás taky ne. Všichni tam je to furt stejný, občas jednou se hrajou šipky, pak se vymění nějaká hra a furt se sedí se přesně takhle se sedí, tam se mlčí u toho stolu, když je léto, tak jsou venku. No to mlčení všichni je léčivý. Mlčej a takhle projede jedno auto třeba tam za půl hodiny a za 10 minut se ozve. Byl Franta. No, tam je jiný čas. A za dalších 10 minut se ozve. To nebyl Franta. Ten má jiný auto. Ten má, já a úplně jen takhle, no. Ne, tak to zaprvé, to je ono, to je to krásný, že tam ten čas má jiný prostor. To je úplně. A je to, je vidět, že to znáš dobře.
To se mi líbí. No ale jak to děláš, ono to jezdit do Prahy a jezdit tam je trošku jako námahané, teda hlavně no, třeba v zimě. Já mám pocit, že jsme úplně jak přes kopírák, co jsem tady byla před 8 lety. Já jsem to teda ještě navíc poctila tím, že jsem se podívala a vzala jsem si na sebe úplně stejné věci jako před těma 8 lety, co jsem. Se našla ještě? No, já právě sukničku jsem vytáhla, trošku stuchlá z Vysočiny, ale našla jsem ji tam. Ale to už tenkrát jsme tady řešili, jak pendluju. No to se zhoršilo od té doby dost. No, zhoršilo se to množství těch aut. No. Takže teď už v podstatě fakt jezdím jenom jako v noci, když chci někam dojet. No. Ale jinak jezdím na Vysočinu dvakrát, třikrát, čtyřikrát týdně furt. Jezdím. Ale v noci, já taky v noci. No. A za chvíli budou i noci obsazený, takže... Teď ta noc začíná dřív, takže teď máme delší čas. Teď je delší čas na cestu. Už pět a už je noc. No. Ale v Praze teď chystají pár oprav, čili ta bude nedobytná už, zvenčí. To už se jako nepronikne vůbec někam blíž ke středu města. Teď bude Nuselský most, se opravuje, že? Jo. No, to poznáš, až pojedeš. Musí tu opravu prohlídneš pár hodin. Pobídeš. Jo, oni dávají takhle ty kabely, protože budeš mít čas na to. A tam půjde takhle někdo pomalu. Ale tak ono to jinak nejde, no ale tak vychovala si tam dvě dcery, že jo, ty už jsou dospělí, ne? No to už jsou dávno ženy veliký. Jo. 29 už... a 26. No to už jsou velký ženy. Takže vnoučata už má? Mám už i vnoučata, no. A ty vnoučata jezdí za tebou na Vysočinu? No jasně. A dcery jsou tam jezdí? Jsou tam šťastný úplně. Jo. Jo, tady jsi s dcerama. No tak to, ty seš v tom jako já, že už ty děti začínají být stejně starý jako ty. To je mě šance, že tě předjedou dokonce. No, to jo. No, tak... jsou šikovný holky. Hele. No, ale oni tam byli od mala, že jo? No, v podstatě jo, Pepina tam byla od roka a Toňa ta se tam narodila. To se tam narodila. Nebo ne tam, narodila se v porodnici, že jo, ale jako, ale vyrůstala tam. Vyrůstala tam. Ale změnil se život na venkově, jako bych řekl, v dobrým, ne? Jako z hlediska dostupnosti různých služeb a internetu. A já jsem jako paradoxně v té vsi, i když jsem pořád lufťák, i když jsme tam 30 let, pořád jsem tam ten divný Pražák, co jezdí, jsem náplava, to jsem zůstala. Tak to nebudeš nikdy. Tak mám někdy pocit, že jsem nejvíc vesničan tam ze všech těch lidí, co tam žijou nastálo. Jo. Nevím, tak... Čím? Že třeba pracuju rukama. Že tak to jako, je tvoje hobby, že tam mám ten ranč a že se tam tak jako, že dělám spoustu věcí, které by třeba oni jako už jako nedělali. Že mají na to techniku a tak, no, takže no. Já letos už taky jsem, že už no tak tam, hele, teď se chtěl říct, tak... jsi si koupila traktor a budeš dělat, to je takový... Vy jste někdo chtěli zmulčovat louku, tak já tak. To budu mít jako vedlejšák, protože až skončí divadlo nebo profese, tak já budu jezdit s traktorem strašně ráda, všem pomulčuju louku. No tam je ten ohromně psychologický efekt, jak to dělá ten pořádek, no, jo? No. Tak to, jak se člověk stane organizátorem toho ladu a pořád, to mu dělá nějak hrozně psychicky dobře. To já mám taky, ale... Čeho, že tam je... Že to, tak někdo si třeba stačí, že mu poseká trávníček, že no. Malej. Ale já tam mám 4 hektary, takže to je jako veliký a to jsem... jezdila takovou starou bubnovkou, která už pak jí nefungoval pojezd, takže jsem jí tlačila. Tam jsou různý potůčky nebo křoviňákem jsem no to musela ne, dělat. To ne. No a teď prostě sedím, a jedeš. Mám klobouk a jedu. No. Ne, to je krásný. No. To je, tak já takhle jezdím po zahradě na takovém menším traktorku a jak říká ten jeden místní a vypláchnete si mozek při tom, že jo? O tom to trošku je. Oni mají dokonce něco podobného, ne? Co? Ne, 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 myslím, že ne, protože ta hra je poměrně náročná, je to napsaný v takovým jemně stylizovaném jazyce a Zuzana tam má neskutečný množství textu, takže jo. Musí být v naprosté formě, aby to představení dala a dává ho s přehledem. Je to, je a ona to, ten text, co tam má, je ale normální, není to jako, že by napodobovala... Ne, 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 ne. Ale no, je to, to přijďte, no, přijďte se podívat, srdečně zvu Venuše ve Švehlovce. Jo,
Prosím tě, ty víš nějaký parametry toho traktoru, jako jakou to má sílu nebo tak? Velkou sílu to má. Se, kolik jako má, koní má, jako, nebo tak, nebo kilowatt? Jako, to nevíš. To je trapný, že jo? Není, ono to je možná pro mě lepší, by mě to ranilo třeba, víš. Ne, je to takovej ten malotraktor, ke kterému se dají to postupně... Dávat různý přídavný zařízení, no. Jako dopředu, když dozadu. Dopředu vidle, abych ten obrovský balík, který váží těch 300 kilo, který většinou tam rveme jako ručně, ho musíme kutálet a tak si ho pak napíchnu a odjedu si s ním. To je nádherný. Já teda naštěstí tohle vůbec nedělám. Nic to, já nevím, na co bych to měl, ale stejně bych ho chtěl. Ale nevím, na co by ho měla, já mám jenom trávník tak tam. Klidně můžeš, já jsem teď měla návštěvu, přijela kamarádka a já jsem říkala, jestli to nechce zkusit. No. A pak už jsme vůbec si nepokecali, vůbec už jsem ji neviděla, protože ona jenom jezdila na tom traktoru a mulčovala louku, odjela prostě pryč. Mě a tady... pak přijela a řekla, ježišmarja, už musím do Prahy, čau. A vůbec jsme nic neřekli. Ale prostě. Nad tím se zamysli, ty seš v tom trošku průkopnice minimálně tím, že je to jaksi o tobě veřejně známý, že máš traktor teďko. A jestli by si s tím neměla pracovat jako s traktorovými holkama nebo dámy na traktorech a udělat z toho celý hnutí. Jo, že bychom udělali hnutí. A že byste přijeli na traktorech do Prahy a protestovali proti něčemu. Jako on by čemu. Teda do Prahy jel hrozně dlouho, jo. On jezdí strašně pomalu. Nevím, no co by na té dálnici. To vám dovezou na přívěsu a vy jenom vyjedete do města. Jako. Že by. A nebo tam, že byste udělali na Vysočině takovej spanilou jízdu nějakou. Sled všech traktoristek. Si ale moderní make-up, traktoristek, jako make-up, vlasy, všechno. Ale ono to má jenom dva pedály dopředu, dozadu, tam stačí. Se nic neto, takže to klidně boty na podpadku by boty, taky, no. Hele, zvažte, já bych se přijel na takovou slavnosti podívat. Tak já to dám dohromady to. Vanda Hybnerová jako první traktoristka, zakladatelka hnutí traktor s námi. Já snáším v podstatě jenom ty objektivní, ale což znamená... Ale budete svolný. Vy jste ve znamení lva? Ano. A měl jste nedávno vlastně kulaté narození, takže všechno nejlepší. Ale říkal jsem si jako lev. Vy máte takový rozhlasový přístup. Že vás potěším. Já mám teď pocit, že jsem v autě. Fakt? To přístupem nebo hlasově? Ne, všechno dohromady. A mně by se líbilo, kdybyste seděl vedle mě a četl mi to takhle, protože někdy ten zvuk není dobrý, nebo je dobrý, ale ne, to takhle to ještě lepší. Já vám to budu třeba přes WhatsApp dopředu posílat. Že bych měl to rádio takhle od vás živě. Ne, ale tak ono rádio si myslím má... Tak já taky dělám rádio, to já nevím, že jste si našel v těch rečerčích. Ne, já všechno jsem si našel, jo. To sleduju. Ale, a já mám rád rádio. Mm-hmm. Ono rádio je zvláštní fenomén, který vypadal, že končí a zase z mrtvých stalo a v těch autech se nedá nic jiného dělat. No, můžete koukat na televizi, ale je to dost odrežku. Pak si s váma budou lidi dělat selfie, jak jste mrtvej, no. Ale, na nuseláku. Ne, ale tak to je půvab. A dneska se to teda trošku přetavilo do těch podcastů, že si všechno můžete pustit to. Ale vy jste v tom Českém rozhlase strašně dlouho a přitom jste byl i v komerčních stanicích, že jo? Vyzkoušel jsem si obojí a jsem za to moc rád, protože jsem zažil dobu 90. let, kdy vlastně člověk mohl souběžně pracovat v televizi, v privátním rádiu, ve veřejnoprávním rozhlase. A byla to obrovská škola, protože já jsem s tou profesí neměl vlastně moc společného. Já jsem vystudoval hotelovou školu, střední školu. Pak jsem se věnoval cestovnímu ruchu, ekonomii a tohle pro mě byla taková naprosto neznámá půda. A taky načítáte titulky. Ano, titulkář. V českém znění, že jo? Učinkovali. Česká televize 2019. No, to je... A to je titulkář. Titulkář to je vlastně svébytná profese, protože režisér českého znění si vždycky na celý život vybere jednoho titulkáře. A toho mají na pohřbu potom. Toho možná. A pan režisér Michal Vostřes, tak ten si vybral mě jako titulkáře. Aha. A to je taky ale docela podsta, když se vlastně nevěnujete té profesi. No je to podsta. A ono to má takový svůj design, takový sound, zvuk jako... Charakteristicky lidi jsou na to hodně zvyklí a jakmile by se tam objevil nějaký kvíčící hlas, tak se zblázní, že jo? To musí mít tenhle ten váš hlas. A vy máte tam nějakou organizaci, nebo je to tak volný? Jak dřív se tam... byla organizace a nebylo to vůbec od věci, protože dneska se hodně těch míst, těch nudistických lokalit všemožně zabírá.
Jo. Ano, třeba rybářské svazy a tak podobně, takže přijdete, tam je 20 rybářů a už se tam nevejdete. No a vy můžete chytat ryby nahej, ne? To můžete, ale to jsem teda vlastně, to jsem viděl málo kde. No ale je to progres. Jo, jo, jo. A oni by vám mohli říct rybáři, že jim prašíte ryby, ne? No a zas taky není úplně jednoduchý plavat mezi těma háčkama, když jich je tam moc. Jo, že by se člověk zaháčkoval, nepřijde. Že by se zaháčkoval tak, v rybářském svazu. Jardo, mohl bys povolit, já bych se odhákl. Ale, no jo, tak dobře, ale vy jste měli vyhlídnutý nějaký místa, a oni dneska už jsou všechny někoho. Někoho, přesně tak, ano. Obce takže, nebo takže svazy a podobné záležitosti, jak to znělo až příliš starou dobou, tak no. Najednou jsou vlastně potřeba a nejsou. No, a to byste si měli udělat svaz nudistů. A musí to mít takovou tu organizaci okresní, krajovou. Krajovou, schůze pravidelné. No, schůze, ano, a tak dále. Zimě v tělocvičně. Časopis Vývoj nudy v Čechách. Ano, já jsem vlastně dokonce předcvičoval na turistickou jógu v zimě. V 90. letech, o to byl velký zájem. Turistická to, yoga. To, naturistická, ne turistická. Jo, naturistická. Jste říkal, ale, že jste přednášel na turistickou jogu, já jsem říkal turistickou jogu, a ona je naturistická. Naturistická, ale možná by vůbec nebyla věci naturistická, nudistická jako přírodní yoga. Naturismus. To já nevím úplně ten rozdíl. Já vím, že je rozdíl mezi nudistou a naturistou a mám pocit, že naturista třeba nahý i vaří. Doma, jo, že jsou, neposeda, že jsou jako. Neposeda, že jsou furt nahý. Takový turista nahej. A nudista jako. Jenom na té pláži, to je určitě segment nudí, toho, ano, segment ten nahej, toho naturismu. Nechce se ani oblíkat, protože to nudí. Ale přesně, tenhle ten naturista je takový čipernější. Jako. No ten už to má vlastně všechno jenom na nahato. Jak všechno? No všechno, úplně. Tam mě právě chodili v zimě, když jsme přecvičovali nahou jogu v tělocvičně, tak tam nejvíc chodili právě tihleti zapálení na turisty. Oni přišli v zimě do tělocvičny nahý. Slíkli se nahý. Slíkli nepřišli, no, slíkli se. A pak mě to přerostlo přes hlavu, protože mě do tělocvičny asi pro 30 lidí přišlo asi 300 na turistů. To byl nějaký sled nebo co? Ano, a bylo to na Vinohradech. Opravdu 300 na turistů? Tak nedejchání, ne? No. My jsme to nerealizovali. Ne. Bylo to až příliš. Jo, čili ta yoga nebyla jako. Yoga nebyla. No ale, a čím se lišila naturistická yoga od jogy jako? No, že jste nahej. Jo, to je všechno. No, to je celý. A máte tu svobodu. No, svobodu, no, tak zase vás obtěžuje někdo vedle třeba, že jo? To se tam nedělo. No ne, tak jako je to takový zvláštní svět, kdy vás vyruší někdo, ježiš, ten má pihu tadyhle. Mě teda nejvíc vyrušilo, když potom někde v bulváru vyšel článek Guru naturistické jógy a moje jméno. Po vás? A to mě teda nepřišlo úplně slučitelný s tím, že na dvojce hrajou každý večer toho slušňáka. No to není dobrý, no. To člověk by se mohl začít svlíkat u rádia, že? Hele, tam Výšek, jo. Ne, ale tak je to zajímavý, protože já to tak vždycky vnímal, že ty lidi nechtějí mít nic na sobě, že jim je to příjemný, ale já padl na takový militantní, co furt říkali, ať se svlíknu, to mě trošku dráždilo. To ne, to nesmíte. No, že ne. Nikdo do ničeho se nemá nutit. Nikdy, ani v nudismu. Ani ne. Já jsem to sako nenašel, ale našel jsem ty skutečné džíny z roku 1989. No, tak to vám museli být tenkrát volný. Mě byly akorát. Jo. Ten vršek už by asi nepadnul úplně. Tam malinko se to proměňuje. Tam se to proměňuje, jo. Ano, ty tvary. No ale tak vy jste tady byl v televizi, tam jste udělal konkurs na hlasatele, že jo? Přesně tak. 89. nebo kdy? 88. v rámci perestrojky, kdyby nebyla perestrojka, tak já myslím, že nikdy nejsem v televizi. Ne. Já jsem měl velmi problematického dědečka, kterému vzali továrnu na mídla. Aha. On potom už nikdy nepracoval, protože se nechtěl podílet na socialismu. Byly to šampony Silivlas. Silivlas, to už se může říkat, už hodně dlouho nejsou. Mídla netuším, jak se jmenovala. Aha. Ale každopádně dědeček, jak byl pořád doma, tak on třeba psal do Vatikánu papežovi, že u nás nejsou léky. A ten svatý stolec se tam rozhodli tu nejhorší možnou variantu. Oni nám poslali do Kroměříže plnou bednu, plný balík léků. Takže u nás se potom střídala státní těch, bezpečnost. Těch, co nebyli tady. Těch, co tady nebyli. No. Takže potom, že s touhle historií se člověk dostal do Československé televize, jsem považoval za zázrak. No to byl zázrak, to už byl takový pěrestrojkový zmatek trošku. Přesně tak, ano. Rozvolně. A já jsem si vždycky myslel, že jsem tak výjimečně dobrý, když jsem nastoupil do televize, tak že tam jsem vzbuzoval zájem, ale to nebylo, že člověk byl dobrý. To už vidím dneska pohledem 53-letého muže,
muže. To prostě bylo najednou mládí v generaci 60 letých. Byl jste mladý, teda dobrý mezi mladými, když jste tam dělal konkurs, ne? No, tam to tak, tam bylo tak 35 a 30 let, mě bylo 17. No. Tady teda na tom oni záběru. Dávali najevo, jak to razantně omlazujou. Ano, přesně tak, přesně tak. A to dávali naštěstí najevo i v Československém rozhlase, jo. Kam jsem se dostal souběžně. No, tak to děkuju, to je krásný. Možná na to dojde ještě. Všem už si umím představit to zjištění, kdyby se pak zjistil, že takhle chodím já, tak je to ještě horší, než kdybych nedělal nic. No ne, ale tak já myslím, že to je z divadla. Divadlo děláš pořád dál taky, že jo? No a vy taky, vy máte to představení mužem i s mužem, nebo mužem i s mužem. Mužem i s mužem máme. No a nezdá se ti, že to je takový trend, že dost těch ženských představnicky jsou tam herečky a vždycky je to jako o mužích a mužem s mužem a my a muži a muži my a o nás a o mužích. A... No, já jako... Že to je trendová věc jako? No je, ale tak vždycky se vynoří nějaká poptávka a když se člověk jako trefí do té poptávky, tak... pak má ty diváky, protože teď vlastně ta doba nebo ten věk, ve kterým jsem se ocitla a moje kolegyně, je věk, který spoustu žen nějak jako trápí, jsou to různý takový jako přechodový fáze životní. No a když nabídnete někomu optiku, jak se na to dívat přes takovou jako humornou a udělat si z některých věcí jako legraci. Ale já bych jenom podotkla, že to není, nemá, není tam žádný feministický podtext. My mužům nenadáváme, ani je nijak nedehonestujeme. Naopak my vlastně jenom pátráme po tom, jak je možný, že nejsou. Jo. No tak udělejte takový rádio trošku. Rozhlasová nějaká podoba? No takový ohlášení. Ohlášení. Jako, jak to děláte? Vážení posluchači, pro další chvíle dnešního večera pro vás máme další pokračování pořadu show Jana Krause. Přejeme vám příjemný a ničím narušený poslech. No úplný rád. Ale takhle se nemluví už, to vám jenom, to je pro vás pro radost. A jak se mluví? Nazdár večer, a bude to. To ne, to úplně ne, ale už je to jako hozený vejš a není to takový to, co slovo, to kámen. Ne. Pro další chvíle dnešního večera jsme pro vás připravili další pokračování. Jo, už je takový svěžejší. No ale v té televizi, když jste začínal, tak tam to mělo ještě takovou jinou. No já jsem začínal v televizi, kdy vlastně třeba, když byla reklama, no. Tak reklama neurčovala to, kdo jí zaplatil, ale kolik zbývá času. Takže vždycky se reklama odvysílala, když zbývaly 2 minuty, tak tam hodili méďu a med a za 2 minuty to skončilo. Když zbývalo třeba 8 minut, tak se ta reklama vysílala 8 minut, dokud tam byla na té videokazetě. Jo. A když tam byly třeba ty obrázky, takový ty hory a řeky, ano. Tak občas byly třeba nakřivo, protože se to promítalo ještě z diapozitivů. A paní Vélová, což byla střihačka, to vždycky leštila před vysíláním, aby ta krajinka byla čistá. A když to leštila moc, tak se jí ta krajina celá nahla v tom přístroji. A takhle já si ještě pamatuju televizi a miloval jsem televizi v téhle podobě. Počkejte, ale vy, když jste dělal tady, tak vy jste byl jenom ve studiu nebo jste dělal i reportáž? To jsme byli opravdu jenom ve studiu. Jenom tam tenkrát striktně ta profese byla daná, ano, že jsme ohlašovali pořady. A tam jste taky byl hlasatel. Ano, programový vlastně. Hlasatel. Programový. Ano, bylo uváděcí oddělení a ano. A pak jsme vlastně byli téměř současně na Kavčích horách. Vám se říkalo na Kavkách v roce 1996. Dívka na koštěti, vám se říkalo muž na koštěti, protože vy jste zaváděl nový pořád a na Kavkách vznikla taková pověst, že nahradíte moderátory hlavní zpravodajské relace, protože budete uvádět hlavní zprávy. Mm-hmm. A pak se teprve zjistilo, že ten váš pořad 22 není pokračování 21, což byly hlavní ano. zprávy, ale že to je vlastně váš nový pořad. To byl náš záměr s Ornestem, ano. Aby jsme měli pořad, který se jmenuje 22. To jsme vymýšleli ještě s Borisem, ale začínal 21:30. Ano. Aby lidi říkali, to je bordel, tak 22, jde půl desát. A to jsem vám, ohlašoval. A to, prosím vám, to byste mi to ohlásil. To si nepamatuju. Petříkovo velké dobrodružství vám klidně dám znovu. Dejte mi Péťovo. Holčičky a kluci, většina z vás určitě... Počkejte, uděláme to pěkně do kamery. Do kamery. Tady pana Výška, ať máme takový jedno... Skutečně hlášení. Retro hlášení, jak se patří. Udělejte to tak pěkně televizně. Tajle, dobrý. Holčičky a kluci, většina z vás určitě jezdí na kole, ale víte, co je třeba udělat, než se vydáte na výlet? Ne? Tak se poučte spolu s Petříkem, který se právě na takový výlet chystá.
Rožmova se to nedá moc probírat, oni jsou v tom takový opat. Teď se to tam ještě zhoršilo, že jo, všecko. S tím ten se zase dneska vyfotil s metálama, že jo, blázen. Čím dál horší. Čím dál horší, ale... No ne, ale tak vlastně oni dají na to, co jim doporučíte z hlediska jídla nebo stravy, že jo? Poslouchaj, že jo? No. A vy vedete vlastně takový systém výživy, nebo jak bych to nazval, dejte nám to nahoru, my se na to totiž podíváme, to bude na to, jak bychom to, no mladší pro vás. Za dva týdny, to děkuju, mladší za dva týdny. Co jíst podle Gabriely Peacock? Jo, prosím vás, to mě zaujalo, protože jsem rád, že to tu máme. Tady jsou takové rady od paní Peacock, ona teď a ty postní dny, já když slyším půst a postní dny, já to nemám rád, ale tady je ráno si dejte zeleninové smoothie, k obědu orientální krevetový salát s nudlemi a k večeři třeba malou porci pečených vajec po Mexicku. Já vůbec nevím, co to je. Orientální krevetový salát s nudlemi, já mám pocit, že bych nakupoval týden, než bych to sehnal. Pak jsou uměřené dny, to nechám a tady, že si mám dát skvělou tresku s mandlovou gremolatou, rostlinné zase salátem s kinou, fetou a pečenou dýní. No to musím někam letadlem nakoupit, nebo no to, co? Máte všechno recepty v knížce. No, ale co to je? No co to je tady to? Gremolata. Treska s mandlovou gremolatou. Treska je bílá ryba? Treska je ryba, to vím. No a dál? A mandlová gremolata je tím obalená ta ryba. No ale co je gremolata? Já myslím, že to je jenom takové hezké jméno na takový ten obal, když ty mandle rozdrtíte a tu rybu tím obalíte. Jo, to je jenom ten obal, jako, jak říkáme. A magické dny tady zase. Thajskými burgery to zaženeme z batáty a ananasovou salsou, ale to se v Česku nedá jíst. Ale dá. No ne, tak jako to, když si napíšu, tak nemůžu jít do normálního obchodu vůbec. To musím do nějakých těch speciál. No a jako to mám jíst teda nějak častěji s takovýhle jídla? To z knížky si můžete vybrat, co najdete v Čechách. No tady to zase tohle je už hodně. Jede. Cože? Tam toho je hodně, co si najdete. Já vím, ale tak já, víte, ono o jídle je toho strašné množství. Vlastně dá se říct, že když budu chtít, tak na každý jídlo najdu to, že ho nemám vůbec jíst, anebo že naopak doporučený. Na každou potravinu. No. No. Je to pravda? No, že tohle tomu se vyhne, tak bylo, já nevím, cukr, máslo, vždycky prokletí a pak zase někdo řekne, no bez másla umřete do týdne. Jo, tak to myslíte, no. To no. Je... A vy to máte už takový odborný adaptace na stres pomocí adaptogenů. A co to jako je? Zastavte se, dýchejte a buďte šťastní. No to zkouším denně, no. To dělám každý den a někdy to nevyjde. Stojím, dýchám a buď šťastný a nejde. Uklidně, uklidně. Vydýchejte se. Dýchat je důležité. Ne? No, ale zlatá pravidla dlouhověkosti. Ano. Složitý. A co teda doporučujete na dlouhověkost? Uvolněte šokové proteiny, jo? Na dlouhověkost musíte si přečíst knížku. No dobře, no, tak to je teďko vaše nová knížka. To je moje nová knížka, to je moje druhá. Ale, a dáte vy si třeba segedin? Miluju. Jo. Kyselý zelí. Všechno jo. S kyselým zelím. Takže jíte i takový ty prasečinky normální. Samozřejmě. Jo. Když si tu knihu přečtete, tak uvidíte, že opravdu to je všechno jenom o balancu. Já nic nezakazuju. Ne, to já jenom dávám zdravější alternativu, někdy tu cizrnu. Ale nezakazuju nic, protože je hrozně důležitý plán, který já navrhnu pro kohokoliv, tak aby byl realistický, aby se vlastně vešel k němu do životu, k tomu člověku, aby ho to bavilo, aby si užíval života, takže určitě to je pro mě velmi důležité. Promiňte, jo, ale tady je brokolicová polévka s edamame. Sojový lusky. Edamame? Ano. Jako to je ještě horší než cizrna. Brokolicová polévka s edamame. Jakože edamama dělají polévku nebo co. Tady je to s quinoou. A zase cizrnu, ale on tady opravdu hodně cizrny kouká. To je oslava cizrny. To se mělo jmenovat
mladší za 2 týdny s cizrnou. Ne, uvidíte, ale, jaký to bude dobrý. Ne, ale je to dost jako takhle, já jsem možná v tom takovej trošku zaostalej, ale z té mý znalosti potravin jsem pořád zaskočený. Chili losos tady, no tak to je chili a losos, no dobře. A co to je zlatá jitřní miska? Já nevím, tam není obrázek. Zlatá jitřní, to už žeru nádobí jako. Zlatá jitřní miska. A ta kujona, jak se to řekne správně? Kinoa. To jste si nějak oblíbila tu kinou. Kinoa je ale hrozně zdravá, ale výborná. A čemu je to podobný? Ne, já myslím, že ne. Kinoa, jsem byl v kině, kinoa, ale kinoa se dává jako zdravější příloha, ale náhodou kinoa je úžasná, protože si ji můžete koupit už teďka předvařenou. Jako i v Praze? Samozřejmě. Mají kinou? Samozřejmě. A můžete si objednat nějakou třeba nezdravou omáčkou nebo nějaký, já mám ráda indický jídla nebo i tajský jídla, které jsou většinou trošičku těžší. Když abyste si k tomu dal bílou rejži, tak si dáte buď tmavou rejži, anebo kinou, která má vlastně hrozně vysoký bílkoviny. Takže dobře, ale to jsou takové ty záměny za zdravější věci, co já vám dávám. No dobře, dávám. Tak já jim řeknu, a dejte mi k tomu kinou, jo? Ne, to si koupíte předtím, protože ji máte předvařenou doma. A to v restauraci jí řeknu, dejte mi to s kinou, to nejde? Oni řeknou, cože? Já řeknu, s kinou, ty blbče. Jsi asi nebyl nikdy v Londýně, ne? No. Takže nás dělají silnější v období stresu. A tady na spánek, lepší spaní? Magnézium, což je hořčík. Hrozně důležitý. A každého máme málo, každý můj klient má málo magnézia. No a tak když si koupím tablety s magnéziem, tak nemusím dělat tady ty majšer a pašiše a iše. Ty houby nebo co? To zase nemá v sobě magnézium. Ne. Zelená zelenina má v sobě magnézium a my ji nejíme dost. Ale tablety určitě, suplementy s magnéziem jsou výborné. Ale všichni tyhle ty zdravovědci říkají, že jíme málo zeleniny. A proč jíme málo? Protože nám moc nechutná, tak jí moc nejíme. No přece nebudeme žrát zeleninu, aby jsme byli zdraví, když nám to kazí život. Já s váma souhlasím, já taky zeleninu nejím, když nemusím. Ale proto si aspoň berte výživový doplňky. Já mám třeba vlákninu ve výživových doplňkách. Vlákninu. Proto je důležitá zelenina. Zelenina má v sobě antioxidanty, které jsou důležité pro imunitu, pro dlouhověkost, ale vlákninu. A my ty vlákniny opravdu nejíme dost. Proto na co je taková nejchutnější vláknina? Nejchutnější. Jako dobrota vláknina. Dobro. No ne, protože to je vždycky tohle, to je jako brokolice. Ovoce má v sobě vlákninu, jestli máte nějak... Co? Ovoce má v sobě vlákninu. Ovoce mám rád. No. Jo? No. Třeba ananas je docela dobrý, ten má docela vlákninu. Já vím, no, ten máme tady málo teda ananas. No. A zelenina samozřejmě, ale i zrna. No zeleninu. Celozrnný chleba? Nebo celozrnný chleba má v sobě hodně vlákninu? Já vím, ale to není chleba, to je celozrnný takový divný. Všechno, co je zdravý, je dost hnusný. Ale není. No takový je to jako, že jídlo, ale to teda, když už mám velký hlad, ale jinak si dám rád. Tam máte čokoládu. No čokoládu, no to říkají, že má být ta tmavá, černá, hodně kaká, nebo co? Nemusí být úplně černá. Tmavší, ne. Čím tmavší, tím lepší. Tím lepší. No, tady jsou borůvky, ty znám. 4 kroky pro lepší trávení. Ono taky, když si to člověk všechno přečte, dostane depresi, co všechno mu hrozí. Ale ne. Tady jsou všechny játra, právě, nespavost. Ne. Ta kniha je navrhnuta, abyste nemusel dělat všechno najednou. Proč jsem napsala tu knihu? Protože opravdu, jak říkám, že ty vědecké práce, je to hrozně fascinující, ale je to strašně nezáživný. A já jsem strávila měsíce a měsíce, abych se to doma překládala a plakala. Ale snažila jsem se to přeložit do něčeho, co lidi si pamatujou, je to plný lehkých tipů a triků a opravdu si můžete vzít tak málo anebo tak hodně, jak chcete. Ale jo. Začít a ono rychle uvidíte efekt a když rychle uvidíte efekty, tak je to pro vás motivující. Samozřejmě zlepší se vám energie, spánek, vyrovnají se vám hormony. Máte pocit, že mám rozhození? Já nevím, je to možný. Jste se začala tak culit? Já nevím, si mám něco srovnaného, jak jsou to hormony. To si hlídám, jinak hleda, s čím mám čurbes, ale v hormonech ne. Ne, tak to máte pravdu, když něco funguje rychle, to člověka povzbudí a pak to zkouší. No ale tak vy už, tohle je vaše druhá kniha, tak vy už s tím máte zkušenosti, že jo? A s ohledem na tu klientelu si člověk nemůže dovolit to ignorovat, to opravdu...
v takové konkurenci, jaká je v Británii a v Londýně a podobně, tak tam to není sranda. To, kdyby nefungovalo, jak se na vás vykašlou. A je tam nějaký problematický z těch slavných? Mě docela poslouchaj. Jo. No ne, takový nějaký jako trošku divný. Já jsem hodná, ale přísná. Jo. A takový divný jako. Tak oni zkoušej. Jo. A jak se pijou, pijou víc alkoholu, než jim povoluje. A oni se vám přiznají? Přiznají, já to z nich vždycky vytáhnu. Jo. Taky to poznáte. No, když přijde, kde se kýmá. Když nehubne, tak tam na tom něco bude. Jo. Ne, to je zajímavý. No, ale druhá věc je, tak ona, ta britská kuchyně jako taková nemá vůbec dobrou pověst, že jo? Já myslím, že britská kuchyně je trošičku na stejném měřítku jako česká kuchyně. Jo, trošku říká se, že oni vařejí blbě. Oni mají tu snídaní teda obří, že jo, s těma fazolema a tím vším. Hmm. Ale no, pak je, že chipsy. No, jednu věc, co dělají fish. Trošičku lépe než my, že oni jedí chleba přes den, ale ne večer k večeři. To je trošičku lepší. Večer nejedí chleba? Oni jedí ty sendviče vlastně přes oběd. No sendviče, oni furt jedí sendviče. Jedí, no. Ale oni jedí pozdějiš, ne? Ráno. Ale mají ty obří snídaně. Hmm. A pak jedí až odpoledne, nebo jak to tam je? Tak, protože oni jsou furt v práci, že jo? Mají snídaně, většinou přes oběd si berou ty sendviče. My máme vlastně ty chleby, co se jí zase večer, že jo? Ale večer už si dají normální vařený jídlo, což je trošičku zdravější. Jo, večer zdravější? Vařený? Samozřejmě. Musím říct Ivance, ona se tváří, že večer je to nezdravé. Ne, ona dělá, to hodí ubrus přes sporák, že to je nezdravé. Abych si nemyslel, jako, že, takže večer vlastně to je takový rozlučkový vždycky s tím dnem už jenom, ale tak to je zajímavá informace, že to je vlastně zdravější a ty chleby spíš takhle přes den, jo? Určitě, protože chleba má vlastně v sobě, to je sacharid, má v sobě hodně kalorií a když si dáme právě tu velikánskou večeři s tím hodně chlebem, málo zeleniny, žádnou cizrnu, potom si dáme dvě piva nebo dvě skleničky vína a vlastně jdeme spát se všema těma kaloriema a oni se začnou nabírat. Takže mnohem zdravější, když chcete řešit a samozřejmě já nezakazuju, musíme žít a užívat si život, tak řešit přes den. Dobře, ještě mi řekněte, jak se prodává ta cizrna mizerna? Výborně. To je v sáčcích nebo co? Ne, v sáčcích. Kulíme knížce. Ne, v tom, v konzervách. To je v konzervě, jo. Cizrna je luštěnina. Jako jsou fazole, aha, jak na ní reagují střeva na cizrnu. Výborně. Cizrna no oni střeva. Výborně, ale co lidi okolo? Dík z cizrny je udělaný humus. Znáte humus? Cizrnu humus znám, ten mám rád. Cizrny, vidíte? Vidíte, no. Tak jíte cizrnu. Čili můžu mít humus. Místo cizrny. Vidíte, konečně. No oni, jim je to jedno, oni jsou nahý, takže oni můžou cizrnu. Ale to schválně vyzkouším. No humus ten mám rád. Humus je hrozně zdravý. A je nějaký převratný objev teďko v poslední době tady v té oblasti biochemicko-gastronomický? Biochemicko-gastronomický. No ten převratný... objev je ten hormetický stres, já si myslím, nebo aspoň mě to zajímá, že vlastně bychom měli trošičku to tělo tlačit, aby bylo silnější, aby bylo odolnější, protože my opravdu jsme trošičku rozmazlený, takže jídlo je jeden z důležitých faktorů, to už jsme se o tom bavili, o tom půstu, ale třeba potom mít studené sprchy, vlastně ty rozdíly teploty hodně, jsou hrozně zdravé. To dělají hodně lidí, Ivanka taky si dělá studené sprchy. Já ráno musím dávat pozor, abych si tam dal hned, aby to na mě netlo. Já taky, manžel se taky sprchuje ledovou vodou, ale studené sprchy, takže teďka víme vlastně, že ty změny těch teplot způsobují zase ten stres, který nás dělá odolnější. Cvičení způsobuje stres, to je hrozně zajímavý. No dobře, já budu dělat všechno možné pro to, abych byl odolný a pak sebou fláknu mrtvej a je to k ničemu. Ale ne, budete žít déle a lépe. No nevím, já pár těch kamarádů měl takhle, už to mají za sebou. Někteří umřeli rovnou při sportu. Oni jsou starý a dělají, že jsou nekonečně mladí, jako, no, pak tam zůstane ležet s pálkou. Zažil, no, pak tyhle teplá, studená, pak ho vezli, že jo, ze srdce. Říkali, že ho budou dávat celý podzim dohromady z toho.
No, tak nevím, jako myslím, že to není tak jednoduchý, protože to bychom si všichni udělali teplá studená a tady cizernu a byli bychom jak slavíci, no. No. Nevím, a pak je další věc, na mozek, co je na mozek? Na mozek, zrovna ty houby, jak jsem vám říkala. Houby, jo. Ty adaptogenické houby. Ale to jsou ty houby, ty asijský. Jsou ty asijský. Jakože se ale české houby jsou taky velmi zdraví. Jo. To zdravé pro zažívání. No ne, ale na mozek myslím, víte, co se nám děje, že žijeme dlouho, ale pak už to nevíme, že žijeme, tenhle ten problém. Ale právě, a tak dále. Že když se k sobě budeme chovat hezky, tak, tak vám to bude myslet. No tak já se k sobě chovám nádherně. Já jediný, ke komu se chovám slušně, jsem já. Ale vy mě tady teď vysvětlujete, že se mám stresovat teplou studenou, sypat si zrní pro ptáky do huby, abych byl prostě... abych byl fit a dlouho vydržel, ale mě jde o to taky, v jakém stavu se toho člověk dožije, pak to vysokého věku, že to znáte. Dobré. Ne, ne, tak ale co je na mozek z potravin? Z potravin, tmavá čokoláda je výborná na mozek. Jo, přidám k tabuli. A víte, co je dobré ještě na mozek? Víno červené. Já nepiju moc alkohol. A víno červený je dobrý na mozek. Určitě. A nemusíte alkohol, má to sobě vlastně i, jak jsem říkala, hroznové víno. Takže to ještě, víno, před tou fermentací. Takže ten červený pigment má v sobě resveratrol a resveratrol je strašně zdravá taky složka, hrozně důležitá pro dlouhověkost. No ale mozek. Co ořechy? Ořechy jsou výborný taky. Jo, já mám chuť na ořechy, protože blbnu asi, tak to tělo už se... Ořechy jsou výborný, ale to máte pravdu. No. A kombucha. Kombuchu miluje. Cože? Kombucha. To je taky Buenos Dias, nebo co tady děláte? Kombucha. To jsou ořechy? To je z houby pití. Výborný. Jo, pití z houby. Je to mezi vinným střikem a pivem. To se způsobuje vlastně touhletou houbou. Hrozný říkat houbou. Ale touhletou houbou vlastně, když ji dáte do tmavého čaje, přidáte k tomu hodně cukru a ono to fermentuje a vlastně ta fermentace způsobuje tu chuť té kombuchy, ale je hrozně zdravá, protože vlastně v sobě má ty bakterie, které používáme na zažívání. A to je to samé jako kefír, ale není to z mléka. Kefír je taky fermentovaná vlastně. No život dobrý, stáň, vůbec něco můžete si dát něco sladkého, ale nebude to pro vás tak špatné. A já vím, déle. No, pak to končí jméno, nevím. Ne, tak jako to stejně nikdo neví, tam se to ještě pořád probádává, jak to je, čili ten výsledek toho intelektuálního potenciálu je nejasný, že jo. Takže on je, jako všimněte si, že často ty lidi, co mají to onemocnění Alzheimerem, jsou ve vynikající fyzické kondici. Mají plný tělo bílkovin, cizrny a všeho. To se nejsem jistý. Ale prostě tomu mozku je to jedno. Ne, ne. Ne? Ne, ne. No jo, jo. Ale ne, ne. Mě věřte, já to studovala, vy ne. Ještě melasa je taky dobrá na... A ne, výšku, prosím. Se celý rok nudí na pláži a vymýšlí, co jako. Já jsem z toho maturoval. Co to je? Z výživy. No, dobře, ne z melasy, ale z výživy. Melasa je zbytek z chmele, z piva. Ano. Melasa se dává koním, tak já jsem tady tak jako na... Ale to ještě taky, se taky když dává už jsme u toho, jak furt mluvíš o těch koních. Polovina žen si dneska kupuje všechno, co je pro koně, pro sebe, že jo? To, co je na žíně, si dávají na vlasy, protože myslí, že budou jak klisny potom. A to, co je na kopita, si dávají na klouby. Akorát cvakaj potom, ale jako polovina toho, co je pro koně, si ženy kupují, budou mít, že to je silná dávka. Všimla jste si toho? Nevšimla. No, to je jenom v Česku. To tady v Česku frčí, možný... ano. Jo, a některý už řechtají, ty ženský začíná. V Anglii to není? Není. No a to je země koní. A tam se to k nám nedostal. Tam se to asi, oni byli vždycky pozadu proti nám, no. No ne, tak děkuju moc za tu knížku, já myslím, že to tady spoustu lidí zaujme, protože mít takovouhle nutriční poradkyni z tak vysokých britských kruhů, za to stojí, no a já sám uvidím, co si z toho vyberu, jestli je pravda, co jste říkala, že tam je i něco pro lidi, jo. Aspoň zůstaňte u toho humusu. No nebudu žrát pořád humus. Jako chci si dát občas prasárničku. To můžete taky. Máte tam ten Magic Day, tam jste to měli, ten magický den. A to si můžete dát něco dobrýho.
No ne, to není tak dobrý, jako člověk je na to zvyklý, že se tak zaprasí trošku. Tak je v Česku. Musíme si života užívat. Ne, a tadyhle je zase thajská polévka s kurkumou. Kurkuma? Víte. Cože? Víte, co je kurkuma? Nevím. Tak ne? Ne. To je to žluté, žluto-oranžové koření. Aha. To je výborné na zuby, já se tím čistím zuby. Výšku. Vidíte? Vidíte? My jsme tím vyléčili koně. Ano, to je. Měl nádor a dávali jsme mu poměrně velké množství kurkumy do jídla a vyléčili jsme ho, nádor je zmizel. Je jedna z nejsilnějších protizánětlivých, jako opravdu superfoods a má za sebou velké vědecké zprávy. Kurkuma je úžasná. A co to je? Jak jsem říkala, prášek, který si můžete dávat do jídla, ale samozřejmě si já ho mám i ve svých supplementech, protože já mám značku supplementu, výživových doplňků. Výživových doplňků. Čili já si můžu dát do kapsy, kurkumu. A vždycky, když to na mě přijde, jak... A nejlepší je s cizrnou. Ne, mně to přijde, ne, já už vidím doma, co bude, až tohle Ivanka odevře, že nemůžeš mi říct, že se to kupuje, protože edamam to taky je problém, že jo. A vy to tady máte rozdělený. Podpora jatera, očista, imunita proti zánětu, spánek a relaxace. To jsou právě ty výživové doplňky, protože... To je vaše specializace. Protože když se bavíme o tom, o mých klientech, tak pro mých klienty je hrozně důležité rychlé změny a vlastně nějaké ty efektivní programy. A ty pro mě jsou ty výživové doplňky hrozně rychlá změna vlastně v biochemii toho těla. Já jsem studovala biochemii. A vedle toho, že domluvám lidem, kolik mají jíst kinoje nebo cizrny, tak vlastně ty suplementy pro mě jsou hrozně důležitý, protože ten efekt se způsobí mnohem rychleji. Jo, buďte k sobě laskaví, to dodržuju. No ne, tak a to se tady dočtu taky, který ty suplementy nebo doplňky působí tak rychle? Určitě, tady jo. To máte všechno napsané. Na energii tam máte suplementy, na spaní. A takhle z hlavy na energii takový nabiják rychleji. Jako. B-komplex. B-komplex, jako tablety, jo. Mm. Tak to už jsme v lékárně. Jo, B-komplex. B-komplex je úžasný. A kotvičník. Co to je kotvičník? To je bylinka na podporu síly mužné. No, to zajímá je. No, tam, ano. Tam. Oni tam mají nějaký zábavy s tím asi, no. Tady je cizrnová polévka s marockým kořením, no takový miso ramen. Ramen znám, to je thajská polívka. Asijská polívka. Asijská. No. Miso ramen s asijským, jo. A to neznám dlouho. Houby jsou hrozně zdraví. Houby? Tady jíme hodně v Čechách. Jo. Hrozně. Mm-hmm. Houby jsou hodně zdraví. Houby jsou velmi zdraví. Houby se dělají i v suplementech, v výživových doplňkách. Jo. Já jsem teďka zrovna jeden navrhla na dlouhověkost. Na dlouhověkost? Mm-hmm. A co to je za houbu? Bedla, ne? Je to... To jsou většinou, bohužel to nejsou... Tak bedla vypadá jako dlouhověka. Tak i české houby jsou zdravé, ale ty nejdůležitější pro tu dlouhověkost jsou ty asijské houby. Takže jo. Máte to reishi, maitake, shiitake. Cože, já vůbec nevím, co se stalo. Já to věděla. Reishi, makateši také. To jsou asijské houby, japonské. Reishi. Které se jmenují adaptogeny, v čem jste se ptal. No. A ty nám podporují, když máme stres.